Ahoj, já jsem Matez Zen a vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát je to snapshot, který vyšel včera. Je to 12V34A. Takže jdem se na to kouknout. Už nějaký ty novinky jsem vám ukazoval na obrázkách, ale bylo to opravdu jenom takový to minimum. Takže jdeme na to. Vlevo, jak jsem říkal, tak jsou jakoby nový designový prvky, takže tohle jsou květináče a dá se do toho dávat v podstatě všechny takovýhle kytky nebo takový ty věci, co rostou prostě na zemích, takže počínaje nějaký kapradí, kytky, sazeničky na stromy, houby, kaktus třeba, to už je prostě jedno. Kraftí se to úplně jednoduše. Vy vezmete tři cihly na to potřebujete, jdete do crafting tableu, a hodíte to takhle a máte flower pot, což znamená květináč. Takže tohle je první novinka z tohohle snapshotu. Myslím, že to je úplně super, takhle na designový, prostě někam třeba do oken, prostě nějaký fakt prvky designový, takže úplně bomba. Tak, další novinka, co je za mnou, tak to jsou, jmenuje se to item frame, takže vlastně mám prostě takový obrazy na itemy v podstatě, když to řeknu doslova. Takže funguje to asi tak. Prostě vy máte, teď si ho tady ještě vezmu. Tady ho mám. Tak prostě máte ten item frame a tady to třeba zničím a položíte ho takhle. A funguje to úplně na jakýkoliv item, takže úplně všechno se tam dá dát. A takhle tam dáte květináč. Když na to klikám furt pravým, tak se to takhle dá otáčet. Takhle to můžu furt točit. Co se týče tady, právě tohle je čestka, tohle je TNTčko, tak ty, když se kouknete takhle z vrchu, tak ty jsou 3D, ty jsou z toho vystouplí. A ještě nějak to nedodělali, jak se to dá prostě z toho vzít, takže jedině vy pravým to normálně zničíte a padne vám to z toho. Samozřejmě musíte být normálně v survivalu. Jak se to kraftí? Další věc. Potřebujete 8 styků a jednu kůži. Jdete do crafting tableu, uděláte takový to kolečko takhle ze styků a doprostřed hodíte kůži a máte i ten frame. Takže tohle jsou první dvě novinky. Obě dvě si myslím, že jsou úplně super. Úplně bomba. Mně se teda opravdu líbí, jak ty i ten framey, tak i ty květináče, takže super. Ještě nelekněte se, že nemám skin, protože zas prostě nějak blbne MCnet, takže neřeším teďka už vůbec. Další novinkou jsou dvě nový v podstatě sazenice, nebo jak to říct, i v podstatě jídlo. Dvě nový sazenice, co to znamená jídlo. Takže tady vpravo máme brambory, tady vlevo máme mrkev. Asi začneme u brambor, protože u tady toho ještě něco dosvětlím. Takže vypadá to asi takhle. Já vezmu vlastně teda všechno takhle k sobě. Tak teďka na co mám najetý, tak to jsou brambory. Takže vy to má takhle zasadíte samozřejmě, vezmete, tohle jsem nechtěl, vezmete třeba takhle bone meal, samozřejmě vyroste vám z toho takhle normálně velká tady ta velký brambory. No má prostě vám to takhle vyroste. Já se teďka změním game mod. Teďka nevím, jestli je jednička, no tak nula, co nevěděl. Tak změním si game mod, vy to má takhle vezmete. Drop je 2 až 4 brambory nebo itemu prostě toho z toho spadne. Takhle to vezmete. To samý teď už můžu udělat i u té mrkve. Vidíte, prostě padne vám z toho mrkev. Takže úplně super. Tak, co k tomu dodat dál? Brambora jako taková i ta mrkev vám dávají jeden hungry bar. To znamená vlastně jedna tajta, takhle prostě ten stejček, nebo jak to mám říct jinak. Další věc je, že brambora jde ještě upíct. Takže ještě jsem si nevzal tady jednu věc, samozřejmě uhlí potřebuji k tomu. Tak, vy dáte normálně tu bramboru takhle nahoru, dáte tam uhlí, a peče se vám teďka brambora. Takže já počkám,
až se nám dopeče, vlastně vznikne nám tohle, jenom abyste to viděli, tak máme upečenou bramboru. Tady ta upečená brambora vám dává 3 hungry bary, takže 3 tady ty stejčky v podstatě. Takže to už si myslím, že se docela vyplatí, protože 3 hungry bary to už je poměrně slušný. Tak já tady to hodím takhle jenom nahoru, aby se mi to nepletlo. Tak ještě jednu věc, co jsem vám tady neukázal, tohle je poisoned brambora, nebo jak to říct, prostě nějaká potion brambora, nevím přesně jak to je. Vůbec v podstatě jsou k ní jenom drobné informace, takže v podstatě já vám k ní nic nemůžu říct. Jediný, co jsem se dozvěděl, takže měla by přidávat, ne, teda neměla by přidávat v podstatě nic, a když se toho najíte, nebo prostě dává to jed, takže to je jediná informace, co k téhle bramboře vím, jak se v podstatě dělá, to ještě vůbec není známo. Takže tohle teda k bramborám. Nic víc k bramborám bych neměl, takže to je všechno. Teďka jdeme teda k těm mrkvím. Jak už jsem je tady sebral, tak takhle nám z toho vlastně padne, když se najíme. Můžeme ji normálně takhle sníst už. Samozřejmě já mám teďka hungry bary úplně plný, takže s tím nic neudělám. A teďka co k tomu. My máme takhle tu mrkev. Můžeme z toho udělat jakoby takový upgrade, který se pak dá použít na potion. Takže tady mám crafting table. Dáme mrkev takhle doprostřed a okolo toho dáme ty golden nuggetky a vznikne nám golden carrot. K čemu je vlastně tady ta mrkev dobrá? Teďka pochopíte, konečně už jsme se dozvěděli jednu věc a hnedka víte jakou. Hodíme to takhle do toho a co se děje? Co se děje, proč to nemaká? What? Trošku nechápu. Nějaký bug asi, nebo já nevím. Prostě to nechce jet a vůbec nevím proč. No, zkrátka, tohle by nám vlastně, dám tam tu golden carrot, teď nevím, jestli to nedělám prostě něco špatně. Ne, tohle tam nejde dát, no prostě dám tam tu golden carrot a teďka by se nám měl vařit samozřejmě potion a potion nám vznikne z toho takovej, že noční vidění, jak jsem vám říkal minulej snapshot. Takže už konečně víme, jak se dělá noční vidění. Předem bych chtěl říct, že tenhle snapshot zase obsahuje dost bugů, takže ty si všimněte, že prostě mě to nechce vařit ten potion, takže nevím proč. Ale to už je teďka v podstatě jedno. Hlavní je, že víme, že se z toho dá prostě udělat to noční vidění. Tak, teďka jdeme k další věci. Určitě je to úplně epická věc, mně se to hrozně moc líbí. A je to barvení ledr brnka. Takže takhle jsem vám tady vlastně ukázal téměř všechny vlastně barvy, které se z toho dají udělat. Není to nějaká růžová, prostě nějaký úplně detailní. Takže tohle je modrá, fialová, kain, světle šedá, zelená, žlutá, oranžová, bílá a světle modrá. Tak, teď jak se to vlastně dělá. Takže vezmeme si tady to brnko. Takhle si to hodím k sobě, barvivo jsem si tady vybral jako bílou. A my jediný, co vlastně uděláme, tak dáme si třeba takhle prostě to barvivo. Může tady být teda opravdu jakýkoliv barvivo. A dáme k tomu jenom tu helmu. Teď nám to ukáže kožená čepka dyed, jako dyed obarveno. Takže takhle si vlastně nabarvíme celý to brnko. Tak. Takhle úplně jednoduše, mně se to fakt líbí, je to úplně epický. Tak, teď na sebe hodím to třeba. Vidíte, ukážu vám, jak v tom vypadám. Je to fakt hustý. Tak, takhle to vypadá vlastně, když to je nabarvený. Takže vlastně takhle vypadají všechny ty brnka. Vypadá to fakt dobře. Tak, já teďka sundám třeba tadyto. Koženou. Pokud už vás ta barva prostě omrzí a nechcete už jít mít takhle obarvený to brnko, tak co stačí mít? Stačí mít tenhle ten tady tu vlastně nádobku, v ní mít vodu a pravým kliknete a co se stane? Vidíte, vlastně smili jste vlastně tu barvu a máte zase normální brnko. Takže úplně jednoduchý. Já teďka ještě udělám, já si to obarvím znovu, protože za chvíli vám ukážu ještě jednu epickou věc.
Už teda ne s tím letím brnkem, ale to už je jedno. What? Teď to je nějaký světlejší, když si můžete všimnout, nebo to je jenom stín. Ne, je to nějaký světlejší. O to je jedno, to nebudu řešit. Prostě nějaký asi naředěný, nebo já nevím. Jo, další věc, co jsem vám ještě k tomu neřekl. Ty barvy se dají samozřejmě míchat. Takže já tady vezmu ještě nějaký to barvivo. Vezmu třeba ty, co jsem nebral předtím. No, ale vezmu prostě třeba takhle. Vezmu ještě to brnko. Vezmu třeba to na tělo zrovna. A co tam dám? Dám tam takhle, dám tam zelenou, vznikne nám zelený. Dám k tomu růžovou, vznikne nám nějaká smíšená barva zelený a růžový. Dám k tomu šedou a je prostě z toho takovýhle, když to řeknu, trošku blitky, ale prostě ta barva se dá míchat. No a takže já si to dám už na sebe, tady to se mně nelíbí, to je jedno prostě. A máte takhle smíchaný barvy. Tak, teďka si vezmu ještě nějaký 64 nepotřebuju. Tohle třeba, nevím, žlutou, červenou, co můžu ještě vzít. Třeba černou, to už je jedno fakt. Tak, máme tady psa. Barvu, jak můžete vidět, on má červený obojek. Takže když na něj kliknu pravým, teď ho má černý. Teď ho má červený, teď ho má žlutý, teď ho má růžový. Takže já nechci mít teplýho psa, takže mu dám třeba černou. Takže takhle vlastně se dá i obarvit obojek u psa. Takže tohle je vlastně k barvení a k tomuhle vlastně novýmu. Další věc, teďka, takže jsme prošli, ať si to zrekapitulujeme. Prošli jsme tady nový květináč na kytky, framey vlastně, nebo ty obruče, prostě nebo obrázky vlastně na itemy, mrkev, brambory, nové věci, takže jednak na potion, noční vidění a na jídlo. Tak, další věc, barvení psího obojku a barvení koženýho brnka. Na jiný brnka to nejde, takže to je hlavní věc. Jdeme k další věci. Jak si můžete všimnout, mám tady tlačítko. Už není to kamenný, samozřejmě kamenný furt ve hře je, ale je přidaný tady to dřevěný. Kliknu na něj, samozřejmě dá se využít jako normální. Jenže tohle tlačítko se jmenuje vlastně Arrow Sensitive, takže tohle má vlastně takovou schopnost, že dokáže vlastně se aktivovat, když já do něj střelím. What? To jsem nechtěl, takže musím z dálky. Takže když do něj střelím šíp, tak vidíte, on se aktivuje. Takže další využití třeba do nějakých adventure map nebo něčeho takového. Prostě střelím do něj, on má senzitivitu nebo rozpozná ten šíp a aktivuje se redstone. Takže další určitě vychytávka a dobrá věc do Minecraftu. Máme tu další věc. Jak můžete vidět, v item frameu mám mapu. To by nebylo nic obvyklý, nebylo prostě nic neobvyklého. Ale já si tady vezmu třeba takhle si vezmu tu jednu a teď si ji otevřu a teďka sledujte. Mapa prostě už se generuje. Takhle vlastně se generuje úplně celá, takže není to tak, že musíte objevovat nějak svět. Trošku se mi vlevo nedogenerovala, ale to je jedno. Prostě zkrátka měla by se generovat úplně celá. Takže to je úplně epická věc a určitě dobrá. Tak, teďka ještě jedna opravdu drobná věc a já jsem si sem nedal crafting table, tak si ho sem dáme. Tady je. Jedna věc ještě k těm mapám, určitě využitelná, určitě dobrá, je, že já sem dám mapu a teďka sem dám v podstatě takhle ty ještě neobjevené mapy. Takhle můžu kolik chci, můžu sem dát třeba jenom jednu. A tohle se jmenuje klonování map, takže já teďka mám prostě takhle si je tady rozházím, tady to už nepotřebuju. No prostě tady čtyři jsem si dal, prostě všichni jsou ale stejný. Stejná, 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 stejná. Takže vlastně takhle se dají klonovat úplně v klidu mapy. Určitě se to dá využít, protože když hrajete třeba multiplayer, jeden najde mapu, tak si to takhle naklonujete a máte oba úplně stejnou mapu. Takže určitě prostě do Minecraftu jsou teďka přidávány úplně super věci. Takže tohle je k mapě. Máme tu další věc. Tady to levý si nechám, asi to bude nejlepší úplně naposled. Další věc je, že vezmu si tady to vajíčko. Další věc, že všechny, úplně všechny, netýká se to jenom zvířat,
týká se to prostě všech, když řeknu mob, tak prostě úplně všech mobů ve hře. A to je, že mobové se můžou portovat prostě bránou. Já ho tam teď zkusím takhle strčit nějak. What? To trošku zalagovalo. Ah, nelaguj. Portni se. Jo, ona už zmizela. OK, nevím, proč to zalagovalo, prostě nějaká ta kráva se tam nechtěla portnout. Tak, takhle vlastně, ale teď já, kdybych se tam portnul, ještě to není nějak vyřešený, prostě ona se portne hned, není to jako prostě u mě jako u panáčka, že mně se tam vlastně takový ten kruh a chvíli to trvá, než se portnu, krávu tam strčím a ona se hnedka portne. A jelikož ona prostě, nevím, je úplně blbá, hloupá, že jo, tak kdybych já se tam chtěl za ní teďka portnout, tak ona stojí furt jakoby v tom portále, takže by se zase portla naspátek a byl bych tam zase sám, takže tohle se ještě musí nějak dořešit. Tak a teďka já si zapnu, mám obtížnost míru milovnou, ale já si zapnu třeba normální. Teď si sem třeba spawnu někam skeletona, to už je jedno, kohokoliv. Tak vezmu toho skeletona. A teďka sledujte, jo. Mám tady skeletona. Tady mám novej potion neviditelnosti, taky jsem vám ukazoval už na obrázku. Teďka co já udělám? Hodím to prostě na sebe, jsem neviditelný. Ukážu vám to přímo takhle, vlastně není vidět můj obličej, nic, jenom to brnko, který je na mě. Tak já takhle dám pryč, jakoby z itemu, aby neviděl, co držím. Udělám tu věc, že dám pryč brnko, prostě to takhle smáznu a teď jsem komplet prostě neviditelný. Skeleton nám odběhl kam? Skeletone, pojď sem. Já ho potřebuji, abyste viděli, no tak jdeme třeba k támhle tomu. Tak, teď si změním game mode a pozorně, jakoby koukejte, že já mám teďka game mode. Vidíte, mám normál, mám game mode a srdíčka. A akorát teď mě spozoroval, prostě. Pokud vy se ho nějak nedotknete, nějak na něj nezautočíte, tak doufám, že jste to viděli. On vás prostě nerozpozná, on vás nevidí, prostě úplně blbej, slepej. Já jsem do něho bohužel narazil, takže on je jakoby takhle zbystřil, že do něho něco drklo. To samý, kdyby vy jste takhle do něj prostě bouchli, tak on vlastně jakoby prostě zjistí, že něco je okolo něj a začne se v podstatě bránit. Takže tohle je novej potion neviditelnosti, mám ho teďka na ještě minutu. Tak, samozřejmě zase, jako to bylo u toho prvního snapshotu 1232a, tak zase se teďka neví prostě, jak se dělá. Tady už bylo přidaný ta mrkev, která vlastně se pak ještě upgrade na tu zlatou a dá se do poušnu. Zkusím to, jestli to už nefunguje. Ne, prostě nevím. Nevím, proč mě to nefunguje. Mělo by se to normálně převařit a mělo by se to být lektvar nočního vidění. Takže u neviditelnosti zase nevíme prostě, jak se dělá. Tak přicházíme už do samotného finiše. A to je, teď si to vezmu takhle k sobě, třeba schody takhle, to už je jedno. Tak ten potion už nepotřebuju. A to je věc, že schody, teďka pozorně koukejte, vlastně normálně dřív to bylo takhle, vy jste si sem dali třeba normální blok nebo něco. Já sem dám teďka ten schod a vidíte, ono se to jakoby zaoblilo prostě takhle. Vidíte, platí to prostě všechny schody, úplně na všechny schody to platí, já jsem tady teda neukazoval všechny. Vidíte, takhle dám schod a ono se to vlastně, takhle se to vlastně zaobluje prostě a myslím, že to je úplně super věc. To samozřejmě jde udělat i takhle dovnitř, že se to vlastně, takhle ta pravá strana se zaoblí dovnitř i levá. Vidíte, je to úplně, podle mě, úplně super věc, měla by se přidat do Minecraftu, ale co je důležité, co bych tomu měl říct, tahle věc se do Minecraftu přidá tehdy, když ohlas vlastně uživatelů Minecraftu bude takový, že to tam chtějí. Jeb řekl, že se to do Minecraftu přidá prostě opravdu tehdy, pokud s tím uživatelé prostě nebo hráči budou souhlasit, tak tehdy se to tam přidá. Já bych za sebe bych s tím určitě souhlasil. Takže to je ke schodům. Poslední věc je, že trapdoor, vlastně vždycky se to pokládalo třeba takhle navrch nebo tak, teďka už to je normálně, takhle souběžně se to dá pokládat, to jsem nechtěl,
Dá se to pokládat takhle prostě souběžně s půdou. To samé se dá položit vlastně i takhle jakoby na spodek země a určitě dobrá věc. Tak, teďka ještě vám ukážu jednu věc, co jsem vám neukázal při minulém snapshotu. Ono to tam prostě bylo něco podobného, jako se mi teďka stalo s poušnem, tak tam to taky nebylo vidět na míru milovnou, protože mi právě jdou po mým vesničanovi. Když já do něho bouchnu, tak prostě obchodování, to je jasný, že to jsem říkal. Když já ale do něj bouchnu, tak on se vlastně urazí a koukejte, vylítly z něj takovýhle blesky, prostě jakože je naštvaný, uražený. Tak prostě to je známka toho, že se mu to nelíbí a nemám to dělat. A mně se to líbí, protože z něj lítají takovýhle hezký blesky. Tak, další věc, ještě teďka už žádný nový bloky, prostě všechno už jsem vám řekl, takže si takhle stoupnu ještě. Vy jste jenom viděli vlastně, že je poměrně dost těch novinek. Tak, teďka ještě jenom takový řečnický věci. Minulým snapshotu jsem vám ukazoval blok Work in Progress, takový ten prostě děravej, lehce podobný diamantu, ale byl děravej. Tenhle blok byl definitivně odstraněný z kreativu a prostě asi se s ním byla to jenom nějaký omyl, prostě testovací věc a zkrátka se s ním nepočítá dál. Tohle vlastně už asi všechno k tomuhle snapshotu, takže už jsem všechno řekl, já to mám sepsaný na papíře, abych vám opravdu vyšel ten snapshot včera. Ale vyšly i nějaký videa od nějakých lidí, ale když jsem se koukal, prostě bylo to takový hrozně narychlo, nedodělaný, přesně nevěděli. Já jsem si s tím dal práci, našel jsem si prostě všechno, co jsem mohl, tak jsem si našel na internetu, co všechno vlastně říkal Jeb a věci k tomu. Takže tohle jsou opravdu úplně všechny věci v tomhle snapshotě a věci vlastně, které jsou plánované. Nejspíš to ještě není nikde zveřejněný, nejspíš do 1.4, ale měly by být, když to jsou snapshoty takhle přední. Takže le k tomu, teďka mám pro vás dost velký překvapení, mně se to líbí, ale bohužel to neukazuju takhle v tomhle světě, protože jsem měl s tím problémy, já musel jsem ho trošku přestavovat, takže vám úplně poslední info řeknu za moment. Takže jo, jsem zpátky. A teďka jsem prostě v jiný mapě na té dokonalé rovině a teďka vám chci ukázat úplně prakticky ve hře to asi zas tak příjemná a dobrá věc nebude. Ale takhle když vám to ukazuju, tak mně se to prostě hrozně líbí. A je to novej boss. Normálně teďka ještě vám řeknu takové technické věci k tomu, pokud si to chcete vyzkoušet. Takže než vám ho ukážu. Save mojí mapy, kterou jsem vlastně vám před chvíli ukazoval a kde jsou postaveny všechny ty věci na testování, tu vám poskytnu, hodím odkaz do popisku videa. To samé platí na snapshotu, jakoby ke stažení toho snapshotu. A do třetice vám tam poskytnu file, jmenuje se jv.class a to je vlastně tenhle boss. On není normálně integrovaný v podstatě do toho snapshotu, ale nebudu vám zmiňovat zdroje, odkud já to mám, kde jsem k tomu přišel, ale zkrátka poskytnu vám to, tohohle bose, a ukážeme si ho. Takže to vám, tohle jsou tři věci, které vám poskytnu ke stažení. Tenhle boss, jeho jméno se jmenuje Wither Boss. Wither Boss. Takže já vám ho teď ukážu. Musím si tam hodit samozřejmě třeba normální. Hodíme tam normální. Tak, já ho spawnu. Tak, vidíte, jak vypadá. Má prostě tři hlavy, nějaký tady asi žebra, nebo nevím, co to je, takový dost trošku divný, ale docela, je to prostě takový hustý boss. Vidíte, má nahoře je ta lišta Boss Hold. Je to vlastně jako Ender Dragon. A teďka u nikoho jsem ještě neviděl, že to zmiňoval. A já jsem na to přišel taky náhodou docela šťastně. Takže nějaký vlastně jedno info, který k němu mám, tak je, že Jeb zmiňoval, že by měl být ve Strongholdu. Takže vlastně tohle je boss, který by měl chránit Stronghold. Takže
Jak jsem říkal, ve hře to asi nebude moc příjemná věc, ale tak když vám ukazuju, tak je docela dost hustej. Teďka vám ukážu, jestli se mi to podaří, jak on útočí. Takže dám, vidíte, hází takovýhle, v podstatě zmenšený ty jeho hlavy on hází a oni jsou takhle výbušní. Takže sem dám třeba krávu, tady to, vesničana. A on prostě je to dost, jako bych řekl, že to je dost masakr, co on dokáže pak dělat. Takže je to docela borec, tenhle boss. Tak, jak jsem si všiml, tak teď se sám i zabíjel, jak střílel do toho obsidiánu. Mužku má docela dobrou, jak vidíte. A teďka vám ještě ukážu, nevím, co to teda znamená. Když zautočím já, tak on to by měl... Tak zautoč. Jo, už zautočil na mě. Teď ze mě lítají tady ty kolečka, mám na sobě nějaký vidr. No, prostě nevím, co to znamená, je to nějaký oslabení, asi nebo něco taky, jo, nevím, co to je. A tohle, když on vás trefí tou trefou, tak nejen, že vás zraní tím, že to vybouchne, ale i tím, že vlastně vám aktivuje nějakou tuhle schopnost, nebo v podstatě ne schopnost, oslabení bych řekl. Takže tohle je vlastně k novému bossu, tohle je už úplně ten závěr k dnešnímu představení novinek z budoucího Minecraftu. Ještě jednu věc, co prosím vás, vám musím říct, je, že když jdete dohledat předměty, vyjedete si ten celý vlastně takhle štu z těch věcí, tak tohle nám pryč. Tak vy máte dvě, vlastně když si přidáte do té hry ten klás, tak vám přibydou dvě vajíčka. Vejce uvnitř je vlastně to je prostě nějaký kódový označení entity with their school name. Tak tohle vám tam přibyde a ještě tady vám přibyde entity with their boss. Tohle je vlastně to jeho jméno. Vy nevím, co tady dělá tady ten with their school, to je prostě with their school by měla být ta jeho trefa. Takže to je jenom nějaká, prostě nevím, proč to je jako vajíčko. Je to prostě opravdu tohle, nepochází to vlastně ze zdrojů z mojangácký stránky. Samozřejmě, že je to od Mojangu, ale oni to ještě nezveřejňovali. Ale prostě někdo na to přišel, takže takhle poskytl vlastně, aby jsme viděli, jak vypadá ten Wither Boss. Co je teda důležitý, musíte spawnovat jenom Wither Boss. Pokud vy chcete, jakoby máte tohle a chcete, ty to nebudu ukazovat, nebo vlastně můžu. Pokud vy kliknete takhle spawn s tou Wither School, tak vám to shodí hru takhle prostě. Takže to rozhodně nedělejte a normálně si prostě spawněte to takhle tím Wither Boss. Takže tohle, ještě jakhle na něj zaberu, jak vypadá ten jeho ksicht. Takže tohle je opravdu dneska úplně finish k tomu dnešnímu představení. Poslední věc ještě, co jsem neřekl, tak co jsem to chtěl, teďka zase už ani nevím. Když se zamyslím, tak to je špatný. No, to je asi opravdu všechno. Nic už jsem asi nechtěl říkat. Jo, už vím, prostě tohle, když do toho Minecraftu přidáte pak jar, tak rozhodně neskoušejte spouštět nějakou mapu, kterou máte rozehranou, protože vám ji to úplně komplet zkazí, prostě zmizí vám tam hafec třeba naloadovaný nějaký domy nebo něco, prostě vám to zmizí. Takže ani na týmí snapshotový to neskoušejte. Co ještě úplně k závěru, neskoušejte, nebo neskoušejte, já vám v tom zabránit nemůžu, ale z mý dobrý vůle vám říkám, že neskoušejte hrát na tom snapshotu prostě nějakou vaši rozehranou mapu, protože obsahuje pár bugů, obsahuje prostě nějaký ještě nedodělky a rozhodně neskoušejte teda hrát mapu s tímhle Witherbossem. To si zkuste nagenerovat jenom takhle nějaký tenhle svět a tam si ho zkuste spawnout, jak vypadá, vyzkoušejte si ho. A takže tohle je vlastně úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle představení tohle snapshotu líbilo. Já jsem z něj upřímně nadšený a těším se na nějaké představení dalších snapshotů, nějaký videa. Takže pro dnešek se s váma loučím a ahoj. Thank you.